Ani chladné počasí neodradilo zájemce o místní historii, aby se zúčastnili komentované prohlídky kacelsdorského zámečku. Ta se uskutečnila 3. zářijovou sobotu a organizoval ji Spolek pro obnovu kacelsdorského zámečku ve spolupráci s Městskou knihovnou Valtice. Prohlídku vedl historik Daniel Lička. Tyto prohlídky probíhají ve spolupráci s Městskou knihovnou Valtice už 4. rokem. Minulém roce to byla komentovaná prohlídka městem Valtice. My letos teda po 2 letech jsme se vrátili na kacelský zámeček i z důvodu, jak jsem říkal, práce pokročivý a příští rok, pokud bude zájem, ten 5. ročník by se zase týkal města Valtic. V kacelsdorském lese se prohlídka uskutečnila po 2 letech. Během nich došlo hned k několika změnám. To torzo loveckého zámečku v kacelském lese je od července minulého roku kulturní památkou České republiky a znamená to pro něj to, že se doplnilo, dalo by se říct, on celou dobu byl památkou UNESCO a chyběla ta česká památková ochrana, ta národní památka, takže tím se to doplnilo. Ale pořád dá se říct, že mluvíme o zaniklé památce v rámci hledisko-letického areálu, který je tedy památkou UNESCO. To je jeden z důvodů, proč jsme žádali, aby se zámeček stal kulturní památkou, aby bylo možné čerpat případné dotace, pokud je ministerstvo kultury vypíše. Ta turistická trasa už je hotová. Vlastně v minulém roce na podzim, jestli se nepletu, vzniklo nové turistické značení, které vede z Valtic po té původní cestě směrem ke kacelskému zámečku. Prochází celým tým kacelsdorským lesem a navazuje dále buď na zámeček Radevu nebo Pohansko, čím se ten zámeček i takto turisticky dostal do toho svazku hledisko-letického areálu. Dále je tady cyklostezka, která vede od vinařství Obelisk, jestli se pletu, je to číslo 411A a je to snad nejkratší cyklostezka v České republice. A pak je tady teda to oficiální turistické značení toho hněde, které se přivádí případné turisty, pokud přijedou automobilem. V roce 2020 byl lovecký zámeček ve výkopovém stavu. Od té doby se spolku podařilo udělat terénní, udržovací a konzervační práce. Jak vidíte za mnou a kolem mě jsou dozděný zítky, obnovilo se celé vstupní schodiště, obnovila se dlažba v pravém kabinetu za mnou, podařilo se objevit ty křídla jak myslivny, tak toho přilehlého hospodářského zázemí. Nově se podařilo objevit i původní stodoly, stáje, nebo spíše chlévy a podařilo se obnovit takzvaný mléčný sklep neboli mléčnice. Na práci se podílí Spolek na obnovu kacelsdorského zámečku a z většiny ji financují sponzoři. Velká část je financována ze strany pana doktora Ivo Marka z Toma Břeclav a téměř veškeré práce jsou financovány pouze ze sponzorských zdrojů. Kromě menších dotací jako z města Valtice nebo dobrovolného svazku obcí hledisko-letického areálu, tak jsme zatím nevyužili žádnou státní dotaci. Z kacelsdorského lesa se s vámi loučí regionální televize Jih.